Strana 63, cvičení 1, přečteme si zadání, vyřešte slovní úlohy. Jdeme na úlohu A. Žáci byli v soutěži odměňování žetony, které měly červenou, zelenou a modrou barvu a následně si je mezi sebou mohli měnit. Osm červených mohli vyměnit za dvanáct modrých, tři červené mohli vyměnit za tři zelené, kolik modrých dostali za jeden červený a jeden zelený žeton. Tak teda bez názornění ani ránu. A i barvička má červenou, zelenou a modrou tu tady máme. A teďka osm červených, tady osm červených, tak jdeme na to, jeden, dva, 3 4 5 6 7 8 mohli vyměnit. V tom předcházejícím videu na té slovní úloze byla takováhle dvojitá šipka jako vyměnění za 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 12 modrých, jo? Za 12 modrých, tak modrou. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct. Tak a ještě mohli vyměňovat tři červené. Jedna, dva, tři. Vyměnit dvojta šipka za zelené. Tři zelené. Jedna, to není žádná výměna, to je tři modré za tři zelené. Tak, a co my vlastně počítáme, kolik modrých dostali za jednu červenou a jednu modrou. Tak, a chceme kolik to je takhle a nevíme ty modré. Tak, to udělám takhle. Tak. Hele. Mám červená a zelená. No ale vlastně to se, to se rovná. Protože tři červené rovná se, nebo vyměním za tři zelené. Takže já, když budu vyměňovat červenou a zelenou, tak to je úplně stejný, jako když budu mít dvě, dvě červené. A to už tady vidím z tohohle znázornění, že když 8 vyměním za 12, tak 2 vyměním za 3, takže když 2 vyměním, dvě červené vyměním za 3 modré, tak vlastně to je řešení protože tyhle ty jsou na stejné úrovni. Tak, snad logické řešení. Tohle to si přečteme. Za jeden červený a jeden zelený žeton dostali tři modré žetony. Ano, osm červených, dvanáct modrých, tři červené, tři zelené. Z toho vyplývá, že jeden červený má stejnou hodnotu jako jeden zelený tady to řekl lépe. Jeden červený a jeden zelený má proto stejnou hodnotu jako dva červené, dva červené, tři modré. 12 děleno 4 rovná se 3. Tak, bezvadný. Hele, tohle to jsou úlohy na logiku, na uvažování. Tak se puste do B a do C, přerušte si video no a zkuste to nějak vyřešit. Samozřejmě, že se sejdeme k porovnání řešení, nebojte. Tak, povedlo se někomu víc, někomu méně. Takže B je naše. Pět modrých nádob má stejný objem jako šest zelených nádob. Patnáct modrých nádob má stejný objem jako dvanáct červených nádob. Kolik zelených nádob má stejný objem jako dvě červené nádoby. Tak bez názornění opravdu ani ránu. No a pěkně po barvičkách. Tak, jak to tady je? Pět modrých nádob. Jedna, druhá, třetí, čtvrtá, pátá. Rovná se s objemem zelené. Kolik? Šest zelených nádob. Jedna, dva,

1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. A já chci zjistit, kolik zelených dostanu za dvě červené. Takže dvě červené rovná se zelený otazník. Tak, zelený otazník. Hm, tak to znázornění. Pět modrých rovná se šest zelených. Takže já vlastně mohu těch pět modrých nahradit těmihle zelenými a tady mně vychází, že vlastně, jo, to si zrovna nakreslím, že těch šest, pět šest zelených se rovná čtyři červené. A já mám dvě. A dvě je polovina ze čtyř, tak si vemu i polovinu tady z těch zelených a šest děleno dvěma jsou tři. No tak jo, a mám to hotovo. To bylo jednoduchý, takže jeden, dva, tři. Je to tak? Jasně, objem jako dvě červené nádoby mají tři zelené nádoby. Tak záleželo na tom, záleželo na tom znázornění. A teďka C. -čko. Dědeček mohl vyměnit na trhu krávu za dvě kozy, každou kozu za tři husy, každou husu za dvě slepice. Kolik slepic by dědeček dostal za tři husy a jednu kozu? No, tak tohle budu nějak, nějak jak znázorním, to vyměňování. Tak, už vím. Jedna kráva vyměněná za dvě kozy. To je tady. Každou kozu za tři husy. Jedna koza za tři husy. Každou husu za dvě slepice. Jo. Jedna husa za. Kolik to bylo? Dvě slepice. No a my máme zjistit, kolik slepic dostal za tři husy a jednu kozu. Tak já si tady vyměním pastelku. Tak za tři husy. No, vím, že za jednu husu dostal dvě slepice, takže za tři husy dostane šest slepic. Tak, a teďka jedna koza. Jedna koza jsou tři husy a to už tady jednou mám. A to vím, že jedna husa jsou tři slepice, dvě slepice, tak tři husy bude zase těch šest slepic. No a šest a šest rovná se 12 slepic. Dědečku vyměnil, vyměnil a dostal z dvanáct slepic. Je tomu tak? Je tomu tak. Tak, tady to mají trošku jinak. No, zajímavé, krásné slovní úlohy, ale kdyby jsme si to nenamalovali, nevím, nevím.